Takže zdarničky, vítám vás tady u dalšího adventního videa. Dneska je neděle 21. prosince a pro dnešní den jsem si pro vás připravil další zahraniční video. Takže doufám, že se vám video bude líbit a se zdar zítra. Christmas in the sand, oh man, I tell you that's where it's at. Hawaiian tropic on my skin, a candy cane of peppermint, a hint of cocoa on my lips. It could have been the sun, could have been the sea, could have been my childhood fantasy.